Ahoj a dobré ráno všem. Přeju hezký den. Jmenuji se Eva a dneska máme 15.3. a to znamená, že začala naše kreslící výzva. Já se na ní moc těším. Já vám tady už odkrývám témata, které jsme s Bárou pro vás připravili. Budou i na Facebooku a budeme vám je přidávat každý den, aby jsme tak stejně jako u ptačí výzvy mohli vždycky pod to přidávat svoje obrázky a lajkovat, komentovat. Tady ještě na Instagramu je nově založena stránka Nejostřejší tušky v penálu, můžete taky tam, budu tam přidávat to samé. A na YouTube u Báry v ateliéru Kepičová, tam najdete videa, které jsme natočili k většině tady těch témat. A taky ve skupině stránky ateliéru Kepičová, kde se teda budeme každý den potkávat. Tady mám sepsané teda zhruba, nebo ne zhruba, ale tady mám sepsané témata, kterým se budeme každý den věnovat a začneme prvním dnem, a to je už dnes, a to je ovoce, zelení na základy tvary. Zatím nebudeme stínovat ani vyměřovat, na to si uděláme zvláštní video, ale kdo by chtěl a bylo už by to pro něho přece jenom moc jednoduché, tak si zkuste třeba vzít více kusů toho ovoce, cokoliv máte doma. Já jsem si nachystala cibule, jabko, může to být pomeranč, mám tady banán, nevím, jestli se k němu dostanu. Mám tady i třeba kulatý tvar, který používám ke kreslení, ale jestli máte třeba nějaký míček nebo cokoliv jednoduchého, tvarově jednoduchého, spíš třeba kulatějšího, tak je to na vyzkoušení, na rozcvičení té ruky. Já jsem si koupila nebo pořídila ještě tušku HB, kterou jsme vám doporučovali na rozkreslení. Mám tady 4B, 6B, můžu vyzkoušet i 8B, potom na to stínování. Na rozkreslení ruky používám tady takovéhle chlívky a ty si udělám tak. Teď mám tady zrovna tušku tvrdosti 4B. Přidám si to tady ještě pod to, aby to bylo vidět. Napíšu si, která to je a můžu začít buď od nejjemnějšího úchopu té tušky, to znamená to nejjemnější, jak dokážu tu tušku chytit a přidávám do středu na intenzitě a jedu dál a přitlaču co největší tlak získat na tu tušku a úplně nejvíc na konec. To samé samozřejmě můžeme udělat i naopak. To znamená rozhýbat tu ruku a vyzkoušet si možnosti, které nám ta tuška může dát. Tady mám nějaký střed a upouštím. Tohle se nám bude hlavně potom hodit na stínování. Tak a teď jsem úplně na konci. Mám tady i 8B, to jsem si tady taky vyzkoušela. I to HBčko potom. To mám tady nahoře, můžete si to udělat kam chcete. Já jsem si dneska vzala pár A4 a A3, už jsem si tady zkusila rozcvičit ruku a můžeme si udělat ještě společně třeba ten banán jabko. Já používám u toho kreslení takovou jakoby plastičtější linku, ne úplně obtahovat omalovánkovým stylem, protože kdybych si to potom chtěla vystínovat, tak nebudu už mít potom v těch světlech moc prostor, když to budu mít přitmavené. To znamená, že u nějakého skicování víc přidám tam, kde vnímám stín toho předmětu, tak tam malinko přitlačím a mám to takové plastické. Takže já si tady připnu ještě papír. A dneska si to dáme jenom bez měření, aby jsme si vyzkoušeli tu ruku, takže si ten tvar budu hledat. Nějak popřemýšlím, jak tam to jablíčko chci mít. Asi někde na střed jakoby toho papíru na výšku a pojedu to jako celé, abych věděla dopředu, jak to zhruba bude vypadat. A hodně jemně a pomocí tušky po papíru hledám ten tvar. Zkusím dneska nepoužívat gumu, protože si to chci přece jenom co nejvíce naučit a vyzkoušet, takže klidně tam, kde se mi to nebude zdát, že to je přesně, tak to zkusím udělat trošku ještě vedle. Očima si zkouším poměřit
nějakou šířku a výšku, jestli to jabko, já mám tady zrovna takové více šišaté nahoru, takže aby to tam bylo. A tu část, kterou vnímám jako více ve stínu, zkusím na ní malinko více přitlačit. Naznačím si tady jenom takové. A protože mi dneska opravdu jenom o nějaký základní tvar jednoduchý, tak by mi to takhle stačilo, stínovat zatím dneska nebudu. Tak. To máme takhle to jablíčko. A můžeme ještě vyzkoušet třeba ten banán. Zase popřemýšlím, jestli ho budu chtít mít tam samotný na tom papíře, takže si ho umístím nějak přibližně na střed a zase to bez měření opravdu zkouším hledat jenom pomocí té tužky ten tvar. Teď jsem si ho umístila malinko moc vysoko, ale to nevadí. A zase tam, kde vnímám, že je stín, tak můžu malinko přitlačit. Naznačím si tady takhle to důležité. Zatím není nutné se věnovat nějakým detailům příliš. A očima zase zkontroluju, jestli mi to nějak tak vychází. Tak. Jo, myslím si, že je to dobrý. Zhruba tak. Takže se moc těším na vás. Na všechny obrázky. A zítra se potkáme zase skrz video a budeme kreslit nějakou přírodninu, květinu, kamínek, lístek a přidáme vám video postupně na ty stíny. Takže se na vás moc těším. Mějte se hezky a krásný den.